Nazdar. Tak ti, co mě znáte, tak vám to asi nepřijde divné, ale mi to nedá prostě. A já se ještě musím pokusit tady tu řemenici z toho sundat. Protože někteří z vás říkali, jako vyměnit kompresor, to jsem měl v plánu, ale dost lidí taky říkalo, že si myslí, že to je jenom v té spojce. A já jsem se koukal na internetu, jak se sundává. Mělo by to být tak, jak si myslím. Tady jsem sundal Segerovku, dokonce mi připadá, že už by se tam ani nevlezla, že mi to trošku povylezlo ven. A lidem, kteří to sundávali ve videu, tak tohle sundají normálně ručně. Což jako vůbec nechápu, ale možná na druhou stranu vlastně zase to chápu, protože asi neměli 25 let starý kompresor, který se používal nebo jezdil v autě. No a mi to nejde sundat. A abych nezničil tuhle osičku tím stahovákem, protože já vlastně tím trnem píchám doprostřed té osičky, tím ji jako roztahuju a deformuju, tak to budu stahovat oproti tady toho hliníku, jakože na čem je nasazené to ložisko tady téhle řemenice. Ale abych to mohl udělat, tak si musím vyrobit nějaký takovýhle asi mezikus, jakože prostě trubku, která bude jako delší tady, bude mít v sobě malinkou dírku na ten stahovák, aby ta osička toho kompresoru mohla nerušeně bezpečně zůstat na místě a já budu stahovat tady tuhle kládku s tím ložiskem vůči tady tomuhle vnitřnímu hliníkovému kruhu. To znamená, že už jsem si tady nakreslil něco, jdu to vysoustružit z oceli, tady tenhle díl, a pak to zkusím stáhnout. Nevím, jestli tímhle stahovákem, tohle jsem kdysi našel na šroťáku, určitě jsem vám to ukazoval, tak jsem ho odrezil a takhle natřel, anebo mám ještě z Číny nějaký třípackový větší, no vlastně možná není o moc větší, ale má tři packy, ale tam se mi tuším něco zničilo, takže nevím, jestli ho můžu použít. No každopádně budu moct asi vyvinout větší sílu, než si dovolím teďka kvůli té osičce. Takže já jdu na to. No tak já jsem sice řekl, že to bude trubka, ale ono to bude spíš kulatina, která bude mít jakoby otvory z obou stran, ale nebude ten otvor naskrz. Protože když to nebude naskrz, tak si myslím, že to bude pevnější, já nevím, jakou sílu budu potřebovat. Takže z jedné strany si udělám jenom jakoby důlek na špici toho stahováku a z druhé strany si udělám díru pro tu osičku, která musí být volnější, aby ta osička se ničeho nedotýkala, aby se nemohla nějak zdeformovat, nebo ohnout, nebo zlomit, nebo aby to nepoškodilo ten kompresor. Takže jsem si vzal nějakou kulatinu z nějaké obyčejné oceli a začal jsem soustružit. Myslím, že tam byl vnější průměr 35, malý průměr 27 a ta díra byla tuším 15 pro tu osičku a ten důlek pro špici toho stahováku, tu jsem udělal NC navrtávákem. No a během toho soustružení se mi povedla jako naprosto skvělá věc teda, to se musím pochlubit. Že jsem si říkal, že si to budu chladit emulzí ze soustruhu a už jsem ji dlouho nepoužil, tak jsem ji zapl a ona nějak jakože netekla pořád z té trysky, ale slyšel jsem, že někde nějaká voda teče, jo? Takže jsem se podíval za soustruh a ta emulze mi prostě stříkala z hadice ven za soustruhem, na zem. Takže jsem to strašně rychle vypl a potom jsem si uvědomil, že jsem jednou potřeboval rychle na něco kousek nějaké hadičky, tak jsem střihnul tu silikonovou hadici, co jsem dal na ten soustruh. Tehdy jsem neměl pořádnou hadici, tak jsem tam dal kousek takové silikonové a potom jsem tam dal kousek z hasičáku starého hadice a takhle jsem to jako tam polepil. Takže mi nebylo líto to potom rozstřihnout, když jsem potřeboval kousek té silikonové. No jenže jsem to zapomněl zadělat, že jo? Měl jsem ji ustřihnout a zkrátit to. A já jsem na to zapomněl, takže jsem to tam nechal viset volně. Teďka jsem pustil emulzi a udělal jsem povodeň. Takže pár litrů bych řekl, třeba dva, možná tři mi vytekly v garáži na zem, takže veliká radost. Ještě v těch šponách na zemi, tak se to nedalo ani pořádně utřít hadrem, protože bych si ty špony zapíchal do ruk. Takže veliká radost. Poučení pro příště, když rozstřihávám někde hadici u něčeho, tak ji rychle zase zpátky zadělat, než na to zapomenu. No, tak tady mám ten díl. Myslím si, že se to povedlo docela dobře. Sedí to tam pěkně, ten malý průměr tam jenom proto, aby se to drželo pěkně na té hliníkové obruči, aby to nejezdilo do boku, aby to bylo prostě na středu, aby ta osička fakt nebyla nějak poškozená, aby prostě kolem osičky v té díře pořád byl prostor.
Tak stáhnout se mi to podařilo, akorát, že ten můj stahováček mi v tom zůstal, takže ten jsem potom musel vyklepat. Ten velký průměr asi neměl být 35, ale měl být třeba 34,5. Nevadí, to šlo vyklepnout docela lehce. Dál jsem teda pokračoval segerovkou, která držela na místě elektromagnet, takže jsem sundal tu segerovku. Nemám pořádné kleště na segerovky, takže si musím poradit buď s jedníma takovýma malinkýma univerzálníma, které mají takové různé čelisti. Stály pár stovek, jakože úplně malinko, ale nejsou zas tak dobré, protože se nedají roztáhnout na takové velké segerovky, které jsou třeba tady na kompresoru. Takže očistil jsem si trošku to místo pro ten elektromagnet. Tady vám ještě můžu ukázat, jak dopadla ta věc, kterou jsem vlastně v minulém videu sundával, že tam není vlastně ten průchod, takže já, když jsem to stahoval, tak jsem tahal i tlačil na tu stejnou věc, na ten stejný díl, což samozřejmě nemohlo vůbec fungovat a já jsem si myslel, že tam prostě díra je. Ve videu mi to tak přišlo, když to někdo ukazoval, ale asi by se tam musel do té díry, do té osičky našroubovat nějaký šroubek a až do něho potom tlačit. No a když mám teda sundanou tu řemenici, tak ještě zkusím, kolik je v tom kompresoru oleje, to by mi mohlo jako napovědět, jestli ho budu moct využít anebo ne. A už jsem se bavil s nějakýma fanouškama, kteří mi psali a někdo mi psal, že by tam mělo být takových 250 ml oleje, takže jsem povolil tu napouštěcí zátku, která je nahoře, je to nějaká M8 závit, byla to myslím 12 klíč. A do úplně čisté sklenice jsem se snažil vylít ten olej. Točil jsem s tím kompresorem a různě jsem ho naklápil, abych z toho dostal co nejvíc toho oleje, abych jako měl představu, kolik ho tam bylo a jestli je znečištěný, jak moc, jestli jsou v něm špony a podobně. Takže tady už můžeme vidět, kolik ho tam bylo. Podle mě to je tak možná malý panák, takže dejme tomu třeba 20 ml. Neměřil jsem to, je to prostě strašně málo. Mělo tam být třeba polovina z 250, protože polovina by se dostala někde do toho okruhu společně s chladivem, tak dejme tomu by tam mělo být třeba 125 ml. Nicméně ten olej je poměrně čistý, je jakoby hnědý trošku, nebo hnědý, no, on je jako obarvený zeleným barvivem UV, ale když by tam bylo jenom to barvivo a čistý olej, tak by ta barvička toho oleje, co jsem z toho teďka vlil, byla pěknější, jasnější. A ona je taková jakože trošku tmavě zelená spíš. Ale nemyslím si, že to je nějak úplně zásadní problém. Myslím si, že ten kompresor jako nemá uvnitř něco výrazně špatně, nejsou v tom žádné špony, práh, nic tam není. Takže je tady další den. Tohle je teda sundané, to je vyřešené. Tady je zátka, vylito jenom tolik oleje, takže tam budu muset hodně popřemýšlet, kolik ho tam dám. Tady mám nový olej, je to pak 46. Nicméně jsem četl, že tam má být nějaká specifikace Volkswagení a ta tady nikde napsaná není, takže Bůh ví, jestli to bude fungovat, ale pak 46 to je. Tady mám tu trysku expanzní, co jste mi poradili, 70 korun, mahle taky, tohle taky mahle, takže mahle jsem koupil, ale ne kompresor. Koupil jsem vysoušeč Nissense za zátkovaný, tak doufám, že bude dobrý. Koupil jsem nové řemeny Gates, tak se mi zdá ta značka taková jako nejznámější, takže jsem koupil tyhle. Tenhle je na tu klimu právě a tady tenhle je ten pomocný rozvoďák na altík a na servo myslím a nevím na co ještě. Důležitá věc, nejdražší z toho nákupu, nová spojka. Takže tady je úplně nová spojka, vypadá myslím dokonce úplně stejně jako ta minulá. Takže by to možná mohlo fungovat, si myslím. Tady je elektromagnet. Takže teďka musím tady nasadit všechno. Koleno vrti, tady k tomu nepřidali ani blbé segerovky, takže jsem si musel ještě zajet do obchodu se segerovkama. Mám tady nové segerovky, koupil jsem si radši tři ty velké a tři ty malé, když potřebuji jenom jednu a jednu. Protože nevím proč, ale když jsem sundával tu velkou, tak se mi takhle jako roztáhla divně. Takže ta už by tam asi moc dobře nedržela, si myslím. Musel bych ji zase zmáčknout. A nevím, jestli když ji tam budu zase nandávat, tak jestli ji zase neroztáhnu a nezůstane takto. Tak jsem si řekl, že to je třeba únava materiálu a tady tuhle prostě zahodím. Ta menší se sundala asi dobře, ale dám tam pro jistotu taky novou. Takže to je asi, co se týče nákupu, všechno. Jo, tady je ten konektor taky stejný. Takže já to jdu složit a jdu to hodit na auto. Bohužel asi kvůli tomu, kvůli té sušičce, nebo jak se tomu teda říká. Jo, jinak jsou tu krásné tygové sváry všude. To se mi fakt líbí, tady tohle. Tak kvůli tomu asi budu muset sundat nárazník, protože je to schované trošku za nárazníkem a nevím, jestli se mi s tím chce jako drbat několik třeba desítek minut,
což bych neměl ani, že, s tady tímhle. Takže měl bych k tomu mít dobrý přístup, šupnout to do auta, rychle povolit a zašrobovat to už do hotového okruhu. Takže tohle tam dodáváš nakonec, jak jste mi říkali, že to může být otevřené maximálně třeba 10 minut. No, tak se budu snažit to mít otevřené co nejméně prostě. A to je všechno, všechno víte, takže já jdu na to. Takže vyčistím to ještě a dám tam ten elektromagnet, tím se musí začít. Bohužel, na co jsem přišel, zase prostě klacek pod nohy mi hodili. Segerovka, ta první, kterou mám v ruce, to je to originální, vidíte, že je roztažená. A ta druhá, i když měříte tloušťku segerovky, tak to vypadá stejně. Bohužel, ta originální měla nějaký náběh, to znamená, že ta nová mi tam nejde do té drážky. Takže jsem si vzal zase tu moji oblíbenou novou brusku, pneumatickou úhlovou a brousil jsem tu novou segerovku tak, aby tam vznikla nějaká jakoby hrana, aby mi ta segerovka zapadla co nejhlouběji do té drážky na tom kompresoru. Jo, chytře jsem taky brousil, když jsem měl otevřený ten nalívací otvor do toho kompresoru, tak doufám, že se tam nedostal žádný bordel, bylo to trošku přikryté, protože kdyby tam bylo nějaký bordel z toho broušení, tak to ten kompresor asi můžu rovnou zahodit. Tu segerovku jsem si vždycky pomaloval centrofixem, malinkým kotoučkem jsem ji zbrousil zevnitř, aby tam jako vznikla ta nějaká taková jako náběhová hrana. Poznačil jsem si to, kolik jí tam je a znova. A takhle jsem to dělal nějakou dobu. Pak jsem to dokonce osadil, myslel jsem si, že už to tak nechám, ale ještě jsem s tím nebyl úplně v pohodě, takže tady tímhle jsem strávil jako pěkných pár, možná i desítek minut, než jsem tam osadil ten elektromagnet tak, abych s tím byl spokojený. Protože kdyby mi ten elektromagnet z toho spadl, to by nebylo dobré. A v jedné jakoby fázi, když jsem to zkoušel, tak to vypadalo, že oproti tomu otvoru v té segerovce, jako na opačné straně, než jsou ty dvě dírky pro kleště, tak to vypadalo, jak kdyby tam ta segerovka vůbec nebyla v té drážce na té druhé straně. Takže to tam sedělo jako fakt hloupě. A ani jsem nevěděl, že by se dali koupit segerovky, které mají nějakou náběhovou hranu. Já jsem přišel do obchodu, řekl jsem paní, že chci segerovky, ona mi dala tyhle a bylo to vyřešené. Segerovky stojí málo, jakože to není problém, to stalo myslím asi 12 korun jedna, takže o to by nešlo. Rád bych si koupil tu s tou náběhovou hranou, kdybych to věděl. Jestli tam teda taková byla, spíš bych řekl, že ne. No, takže elektromagnet mám na místě. Teďka jsem tam naklepal tu řemenici s ložiskem. Ložisko vlastně sedí přímo na tu hliníkovou osu, za kterou jsem stahoval tu minulou řemenici. Takže jsem použil potom trubku, kterou jsem zatlačil na vnitřní kroužek toho ložiska řemenice a přesto jsem to poklepal, abych to ložisko nové nezničil. Použil jsem taky nogu, protože ta nová řemenice měla nějaké hrozné otřepy. Nepotřebuji, aby tam byly, ještě aby se to tam někde pak, nevím, šprajclo. Tam asi bude docela síla, takže tam by se to vyčistilo samo, ale radši jsem toho čistil. No a vlastně, když jsem tam nasazoval tu druhou část té spojky, tak jsem si vzpomněl, že se mi vysypaly při tom rozebírání ven nějaké podložky. Já jsem je našel, měl jsem tři, dvě byly myslím desetina milimetru a jedna byla půl milimetru tuším, nebo 15 setin byly ty malé. A i když jsem je tam, vlastně prvně jsem tam nedal žádnou, protože jsem na to zapomněl, takže mi to dřelo ta spojka, pak jsem tam dal všechny, co tam byly, pořád to dřelo, takže jsem tam musel dát nějakou normální podložku, co jsem někde našel, která vypadala poměrně rovně, která měla nějak 0,7 asi, nevím, nebo taky 0,5. K tomu jsem tam dal ještě tu 0,5 původní a ty 0,15 už jsem tam nedal, protože už to nedřelo vůbec. Takže jsem si jako musel vymezit tu spojku trošku nově, že tam ty vymezovací podložky u toho ani nebyly. A asi se to musí po každé vymezit jakoby individuálně. Šroubek jsem nenašel, takže jsem tam dal šroubek s válcovou imbusovou hlavou, potom jsem dal pérovku, potom jsem dal podložku. No a jdu už nalívat ten olej, samozřejmě co se mi nestalo, že utrhlo se mi to ouško, takže jsem se do toho oleje nemohl dostat, takže jsem musel kleštěma. Zbožňuju tady tyhle skvělé uzávěry. Stává se mi to takhle běžně i u ředidel, u benzínu, nevím, jestli to táhám špatně. Schválně napište, jestli se to taky někomu stává, že se vám to ouško roztrhne a pak se do takové nádobky nemůžete dostat. No myslel jsem si, že to budu nabírat prvně stříkačkou přímo z té plechovky, ale to byla blbost, že? Protože když mi klesne hladina, tak už se tam nedostanu. Takže jsem si to přelil do úplně čisté skleničky a injekční stříkačkou z té skleničky jsem to nabíral. Stříkačka byla myslím, že 10 ml, takže jsem tam potřeboval dát 20 stříkaček, aby to bylo 200 ml. To jsem si určil tak nějak, protože nějaký olej je ještě ve výparníku, nějaký už je zase asi v kondenzátoru a mělo by ho tam být 250, takže myslím si, že 200 bude třeba akorát. Plus potom nějaký olej bude i v tom chladivu, které tam možná budu dávat, takže myslím si, že 200 asi by mohlo být v pohodě.
No a jdu už sundávat nárazník, abych se dostal k tomu vysoušeči pěkně. Když bych ten nárazník nesundal, musel bych tam lézt spodem. Nebylo by tam místo pro ty velké klíče 30, 32, které budu potřebovat na uvolnění těch hadic od toho vysoušeče. No abych se k němu dostal, musel jsem zase oddělat ty klaxony. Naštěstí je tohle jako výhoda, když to dělám jako takhle brzo po sobě, že si ještě pamatuju všechno. Pamatuju si, kde byl jaký klíč, jaká velikost, co jsem kde potřeboval povolit, abych se dostal někam. Takže v tomhle je to výhoda. I ten nárazník nebyl zas takový problém vlastně oddělat. Sice se mi do toho strašně nechtělo, ale nebylo to moc složité. Oddělávám teda všechny hadice znova, tak jak jste mi poradili pod minulým videem. Nějakou trošičku oleje z té plechovky jsem si ještě nechal v té skleničce a všechny hadice jsem povolil znova, všechny kroužky jsem očistil, i hadice a ty kroužky, co jsem tam dával minule, tak jsem pěkně namazal tím olejem, pak 46 a zašroboval jsem to zase zpátky. Takže udělal jsem to dole u toho kondenzátoru, potom jsem to stejné udělal nahoře u čelního okna nebo pod čelním oknem. Tam jsou dvě gumičky, potom jsem rozšrouboval u toho, myslím si, že to je ten vysokotlaký asi ventil, ten je ten větší, tuším. A v tom ventilu, nebo ventil, no, ten port připojovací. A v něm byl vlastně ten expanzní ventil, který, ten starý byl jako strašně špinavý, jako černý, takže ona si slouží, bych řekl, trošku jako filtr. Protože nikde jinde moc takováhle špína jako nebyla v tom okruhu, to bylo jako relativně čisté všude, jenom tady v tom expanzním ventilu to bylo jako humus. No a ten nový mi tam nešel dát, asi nevím, jestli byl ochlup větší, nebo ta gumička prostě jak je nová, tak tam prostě nelezla. Samozřejmě jsem to měl zase namazané olejem, tak jsem si s tím chvilku hrál, očistil jsem to trošku nožíkem, ten nový ventil a potom mi to tam vlastně sedlo. Asi to byla jen ta gumička nakonec, na kterou jsem musel trošku víc zatlačit, aby tam vlezla do té trubky. Takže to už mám vyměněné pět gumiček namazaných. Dál jsem si povolil hadice, které jsem si připnul ke spodku auta, tak abych s tím autem mohl jako jezdit, takže ty konce hadic jsem obalil igelitem, izolepou, tak aby se do nich nic nedostalo a aby neplandali po zemi. Měl jsem je tam stahovacíma páskama přidělené, aby nikde nevadili, když tam ten kompresor nebyl. Takže ty jsem vysvobodil a jdu tam už dávat ten kompresor, asi už není na co čekat. Ten kompresor se dává do auta jakoby v pohodě, ten přístup je tam docela pěkný, vždycky jsem si to auto přizvedl na té jedné straně, protože se mi to zdálo lepší, abych tam měl víc místa. I když to zvednu na jedné straně, tak se to samozřejmě zvedne trošku na obou. Auto není moc vysoké, to už jsem říkal minule, že kdybych to dělal na Suburbanu nebo na Jeepu, tak bych ho nemusel zvedat vůbec. Ale tak nevadí to, no. Takže jsem tam dal kompresor, taky tam byl vlastně držák na ty hadice, na tom kompresoru, na těch dlouhých šroubech. Vidíte, že mám krásně špinavé ruce, protože minule jsem nastříkal takovou tu trubku, která vede k tomu intercooleru s tím tlakem od turba, tak jsem ji nastříkal měděným sprejem, že aby mi jako nerezavila. A to jsem ještě nevěděl, že se v tom budu hrabat tolik a vlastně každým hrabáním to trošku utřu rukou, takže pokaždé, když tam teď vlezu, tak mám špinavou ruku od měděného spreje, od měděné vazelíny. Takže kompresor je na místě, zase ty záběry jsou takové jako slabé, ale fakt by asi moc nešlo udělat lepší, pokud nemám jámu anebo zvedák, tak tam není jako moc místa, kudma bych vám něco ukázal. No a jdu ještě si připravit ten vysoušeč. Připravím se do takového držáku plastového, který tam je originál. Na tom vysoušeči původním byla nějaká taková gumička, aby tam asi nelítal v tom plastovém držáku, takže tu jsem, už jak jsem říkal vlastně minule, když je nějaká guma někde, tak ona se mi zdá taková jako třeba steřelá, špinavá, tak ji nastříkám silikonovým sprejem a utřu a ona jak kdyby ožije. Takže to jsem udělal i teďka a jelikož už mám celý systém zavřený i u toho kompresoru, tak už můžu postupně otevírat ten vysoušeč. Prvně ta vnitřní strana, to je, myslím, že k hadici, která vede nahoru pod to okno čelní. A potom ta vnější strana, která vede, tuším, do toho kondenzátoru vepředu, že? Tak, klaxony. Teďka mám jako ten okruh zavřený, ještě jsem pořád tu levou záslepku v tom vysoušeči neoddělal. Takže řídím se vašima radama, že vysoušeč nemá být otevřený, nebo může být otevřený úplně minimální dobu.
Jo, takže zase to není ke kondenzátoru ta hadice, ale ke kompresoru tentokrát, jo? Mně se to pořád plete, ty hadice, kam vedou. No každopádně je to tam, je to namontované a já jdu vyzkoušet ten spray z Polska, nebo tu plechovku, s tím chladivem, takže jsem to prvně našroboval na plechovku, připnul k tomu portu nízkotlakému, prorazil jsem tu plechovku tím ventilem a potom tím, že jsem tu jehlu z té plechovky vyndával, ta, co to prorážela, tak se vlastně začal ten systém plnit. Dal jsem tam všechno, trošku mi vysyčelo ven, nevím, jestli to třeba nebyl jenom tlak z té hadice, ale zdá se, že většina je uvnitř. Takže dole jde vidět, že kompresor jede. Tam, kde jsem dal ten imbusový šroubek s tou válcovou hlavou, tak to je ono. Já jsem nemohl najít ten šroubek správný, co tam měl být. No a venku jsem změřil zem. Tam má nějaký 22,7. Stěna má 21, myslím. A sledujte, kolik má tady výdech z klimy. A pak, že to nejde. Takže já si myslím, že je spraveno. Teďka mi ještě řekněte, co si myslíte o tom, že já teďka vezmu to auto a půjdu si někde tu klimu doplnit. Podle mě, co se musí stát, tak oni všechno odsajou. To znamená, že odsajou i to, co jsem tam dal já z té plechovky, což vlastně, jako já nevím, já nevím, jestli to je to správné chladivo, možná, že to prostě jenom chladí. Já nevím, co Poláci do toho dali, je to prý náhrada za 134 a i za 12, jako za Freon, který je v Jeepu prý. A takže oni mi ho odsajou a potom mi naplní plnou dávku a oni budou riskovat, že si kontaminujou tu svoji náplň, jako v té plníčce. Já to nechápu moc. Každopádně teďka už by bylo pro mě nejlepší, abych šel do nějakého toho servisu, ať mi tam prostě trošku doplní. Já nevím, kolik jsem tam dal. A ta plechovka měla být maximálně na 450 gramů. Něco mi podle mě vyfučilo ven. To nevím, kolik bylo. A já bych tam měl mít správně 700, jako plná dávka. Toho oleje jsem tam dal teda 200 ml do toho kompresoru. Plus ještě v tom chladivu, prý už byl taky olej. A plná dávka do tady toho kompresoru má být 250 ml. Takže jsme předpokládali, že ještě něco je asi v výparníku, asi uvnitř. Něco mohlo zůstat ještě v trubkách, ale většina byla určitě pryč. A vlastně teoreticky se mohl nějaký zase olej dostat po té naší zkoušce v tom servise do kondenzátoru. To znamená, že by možná těch 200 ml mohlo odpovídat. Takže já mám radost a vy mi napište, co si myslíte o tom, když se teďka půjdu někam doplnit. Jestli jako to někomu zavařím nebo nezavařím, nebo co se bude dít. A nebo jestli si mám koupit zase ještě jednu plechovku a zkusit to naplnit více. Možná, že by to taky šlo. Ta plechovka stojí 300 korun a hadice k tomu taky 300 korun. Takže ta sada, co jsem si já koupil, hadici a plechovku, tak bylo za 600, ale dá se koupit ta plechovka i za 300 samostatně. A je to teda z Polska, je to z Allegra. A doručili mi to až domů a dokonce ani poštovně nic nestálo. Takže pohoda. Takže díky za všechny vaše rady, které jste mi dávali pod minulá dvě videa. A já mám radost a myslím si, že je klima spravená. Tak díky ještě jednou, určitě dejte like na video, jestli se vám líbilo, odběr na kanál, jestli ještě nemáte a těšte se na příště. Tak čus.